Ve středu odpoledne startuje pátý ročník mezinárodních parkourových závodů CSIOZ Pra Cup a Aleš Opatrný je zde nejenom v pozici reprezentanta, ale také šéfa české seniorské reprezentace. A tak hned první otázka míří na kompletní složení českého týmu pro páteční pohár národů. Tak hezké poledne, tak tým pro pohár národů bude Anna Kellnerová s Kobylou offline, Sára Vingrálková s Cassinim, Natálie Kovářová z Chloe a já budu startovat z Capsones. Pozice náhradníka tedy? Nikola Bilíková. Natálie Kovářová, to je poměrně nové jméno pro týmové soutěže. Bylo to dlouhodobě plánované? Tak úplně dlouhodobě plánované to nebylo, ale Natálku jsem pozoroval trošku celou sezónu. Ty výsledky se pořád stupňovaly a myslím si, že před 14 dněma v Šamoríně, kde ta Grand Prix byla opravdu náročná, kde byly jenom dva čisté, tak Natálka měla dvě lehké chybky. A už ty závody předtím trošku tomu napovídaly, ale trošku jsem to probíral s Broňou Chudybou a Natálce jsme to řekli vlastně až po velké ceně a myslím si, že Natálka už je jezdecky vyspělá a jako byla opravdu dobře, teďko skáče. S Annou Kellnerovou jste poměrně ještě dlouho řešili, s kterým koněm by případně nastoupila do poháru národů, kromě offline byl ve hře ještě Hurricane. Přesně tak, trochu jsme to takhle probírali, ona říkala, že jede ještě s Hurricanem do Paříže. A zrovna před chvilkou, než jsem šel tady za tebou na rozhovor, tak jsem se s Aničkou bavil a právě ona mi říkala a ještě mi ukazovala trošku z tréninku nějaký videa, jak s Kobylou skákala a že by nastoupila teda s ní. Ten program bude velmi nabitý, jak už jsem zmínil, startuje se od středy odpoledne, tak které svěřence si sem přivezl a v jakých soutěžích tebe konkrétně uvidíme? Tak měla tady startovat vlastně moje žena Natálka, která bohužel v neděli spadla. Má trošku pohmožděné koleno, takže ta tady bude skákat tak v obrlích. Pak tady mám syna Patrika, ten bude startovat v té jedné hvězdě. A Marianu Michlíčkovou s Ninou Bartoňkovou, kteří budou startovat také v tom CSIO v těch rámcových soutěžích. A druhá část dotazu tedy na tebe a tvé koňské svěřence, v kterých soutěžích tebe uvidíme? Tak já mám vlastně 7letého Dorina, ten už začíná dnes v soutěži mladých koních. Pak mám Capsoneho, jak už jsem zmiňoval, ten by se měl účastnit poháru národů a velké ceny. Plus tady mám Crossovera a Sandra, ty by se měli právě účastnit těch rámcových tříhvězdičkových soutěžích okolo 140-145 cm. Jaká ideální rozcvička bude pro Capsonese před pohárem národů, v které soutěži budeš startovat tréninkově? Tak myslím si, že Capsones už letos dokázal spoustu krásných výsledků. Mám s ním vyzkoušené první den ten nejnižší parkour, který je možný, takže zítra by se měl startovat v té poslední soutěži, která je vlastně až po té první kvalifikaci, myslím, že to je soutěž 130-135 cm. My už jsme to zmiňovali v předešlých rozhovorech, teď je opravdu velmi nabité období pro všechny, nejenom české jezdce, protože v našem regionu se koná doslova série týden po sobě mezinárodních závodů z Duchovice, Šamorín, Olomouc a teď Praha, takže máš velké srovnání minimálně s těmi posledně třemi jmenovanými meetingy, tak jak se těšil do Chuchle právě v porovnání s Olomoucí a Šamorínem? Tak tady to je vždycky skvěle uspořádané. Myslím si, že ta naše fanouškovská, ty fanouškovský diváci, ty jsou prostě tady skvělí. Vždycky jich přijde opravdu hodně. To samý v Olomouci. Trochu mi mrzí, že třeba v takovém Šamoríně, který má prostě světový areál, těch diváků tam bohužel nepřijde tolik, takže jak jsem zmiňoval, tady to je prostě na špičkový úrovni a když se nám tady ještě zaplní všechny tribuny, tak jak jsme to viděli loni, tak ta atmosféra bude opravdu skvělá. No a sezona je v plném proudu a ty už musíš i myslet částečně na další meetingy, protože vy jste si v Šamoríně zajistili účast v semifinále Evropského poháru národů, které se koná v Budapešti a tak určitě budeš muset hodně zvažovat, koho vyšleš do této týmové soutěže, která se koná poměrně brzy. Přesně tak, je to hnedka za 14 dní. S jistotou víme, že tam nebude startovat Natálie Kovářová, protože ta týden na to má mistrovství Evropy.
Takže nejpravděpodobnější tam budeme startovat my tři, co jsem zmiňoval, tu, kteří tady nastoupí v pátek, plus z největší pravděpodobností Nikola Bělíková a Míla Příhoda. Miloslav Příhoda, ten to bude mít asi možná hodně nabité, čeká se na definitivní, respektive oficiální stanovisko z České jedecké federaci, jestli bude startovat také on na olympijských hrách v Paříži ve všestrannosti. Tak jaká byla tvoje reakce vůbec na to, že vlastně dva čeští jezdci ve všestrannosti pojedou do Paříže? Tak je to skvělý, škoda, že těch jezdců nemáme tam tolik, jako bylo v Tokiu, ale samozřejmě to, že získali ještě to jedno místo, je prostě fantastický a Míla si minulý týden doplnil tu kvalifikaci. Já jsem s ním zrovna včera mluvil, tak on byl nadšený, jak Ferolus běžel úplně skvěle a že na něm cítil, že ani vlastně nějakou pauzu neměl. No a teď bude na komisi všestrannosti a na výkonném výboru, aby rozhodli, jestli pojede Jarda Bík nebo Míla Příhoda. To se dozvíme velmi brzy a my samozřejmě budeme vše bedlivě sledovat, stejně tak jako program CSIO v Praze. Díky za rozhovor. Taky moc děkuju za pozvání.